stává se ze mě odborník na vlny, protože už vím, že vlny, které vznikají díky větru a proudům, těm se říká eolické vlny. A pak jsou takzvané freak vlny. A freak vlna je vysoká vlna, která vzniká vlastně součtem malých vln a velkých vln a vzniká tak, že každá ta vlna má jinou rychlost a ve finále se ty vlny sečtou. Námořníci, kteří se plavili, tak vždycky vyprávěli o tom, že bylo třeba úplně klidné moře a najednou se před něma objevila obrovská stěna. A samozřejmě všichni si mysleli, že to jsou, Vilda tady na mě útočí, že to jsou povídačky, ale Queen Elizabeth na své plavbě se s takovou vlnou potkala, kdy je vlastně moře úplně klidné a najednou se vynoří prostě obrovská vlna, stěna a vy ji musíte projet. No a je to přesně tady tenhle fenomén, kdy se začnou sčítat vlny s různýma rychlostma a najednou prostě v jeden moment to prostě vyroste a je to tam. To sčítání těch vln je úžasné sledovat na útesech, kdy narazí vlna na útes a pak se začne vracet, ale mezi tím přichází další vlna a vlastně strhne tu vlnu zpátky na ten útes a ten součet vlastně vytváří, že pro ně je malý náraz, najednou se to bech, prostě boží. Já bych byl dobrý vědec. Oceanograf. Jacques-Alain Schubert, Cousteau. Včera jsem vzal i dron na pláž a když jsem vyletěl, tak jsem viděl něco, co jsem moc nechápal. Ony se začaly formovat takové čtverce. Našel jsem, že je to takzvaný fenomén čtvercových vln, který vlastně vzniká zase rozdílné proudy, vítr se láme a je to něco, co vidím poprvé v životě. Mimochodem v Nazare, proč ty vlny jsou tady tak jako obrovské, je dané podmořským kanionem, který je před tou tvrzí. A ten kanion vlastně je to, že jo, představujete si, kanion, díra a najednou prostě skála jde nahoru. A ty vlny vlastně, protože je tam velká hloubka, tak samozřejmě mají nějakou rychlost, ale v jednu chvíli, v momentě, kdy narazí vlastně na hranu toho kanionu, tak samozřejmě se to násobí. A ten násobek té vlny krát 3, to znamená, že když má vlna metr, tak najednou se zvedne a je 3metrová. Takže když je hodné počasí a nefouká silný vítr od pevniny, který ty vlny vlastně rozbíjí, tak začnou ty vlny opravdu nabírat na síle. Teď ty vlny tady mají třeba kolem 2 metrů, 2-3 metrů. A většinou odpoledne se to opravdu zdvojnásobí, takže se tady jezdí třeba na 5metrových vlnách a je to opravdu, je to paráda, prostě můžete tady sedět celý den a děje se tady milion příběhů, dramat, lidi prostě na to koukají. Včera jsme třeba vytahovali jet ski, protože se převrhl, 3 lidi byli najednou ve vodě, plavčíci byli úplně říční. Začali potom řvát na tu řidičku, což bylo taky překvapení, že holka tady tohle řídila, ten jet ski. No a tak se to vytáhlo, tak to vyplavilo moře na břeh, no a potom oni to potřebovali dostat vlastně mimo, aby to mohli odtáhnout. Takže asi 5 chlapů jsme tam naběhli na to a tlačili, je to teda těžké jak svině tady tohle. Ale podařilo se nám to dostat ven a potom to dali na lano prostě a otáhli, no, jeli s tím do servisu. Vildo, pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď, honem. Dobrý. Máme dobrý záběr. Jsi v pořádku? Tak, to byl Vilda, který běží přímo do kamery. Ty jo, teď byste měli vidět moji kameru. Úplně od písku. Vilda je prostě nejlepší herec.